Zdravím vás u druhého dílu na... ...a pokračujeme. A.K.A. Mafia Dead Steel Gold 7 a pokračujeme a ideme na kapitolu Molotov Party a... ideme zničiť pár Morelových kourák. Alebo proste jeho gangu, alebo jeho proste mafie. Mafijské rodiny, pár bourák, pár aut. Za to, že nám zničili proste taxi. Takže ideme sa trošku odplatiť. No a jak som rád, pardon za to, že sa pozerám na tú mapu, čo je, ale hej, ja to tak nepoznám. Ja budem mám tak vyriť tú domovskú, pretože ja nechám mapu. A za druhé, dohral som mafiu jednotku on raz. Hej, raz som dohral, kde? Čo bude druhý raz, dohrám na Let's Play. Takže hej, ja každý dva to dohrám, každý nie. Dobre, trošku spíš protirečím, pretože som nedohral Borderlands 3 ani ostatní série, ale ako skoro každé dohrávam. Borderlands 3 som nedotočil, pretože proste aj mi sa to nechladilo, ani ma tá hra ma nebavila vôbec, ani sa mi neoplatila natáčať, pretože ako pre mňa tam už ani ten nie je na novú hru. Takže oh shit, no. No. Páni policajti, nechajte ma na pokoj. Páni policajti, ja idem podľa zákona. Takže prosím vás, nechajte ma. Mrdí, to nejdete s kútami, hej. Slim, kurvený. Ja vám dám. Okej. Pičo. Tá, dobre, som to jebal. Linci. Ok, mám poďka behnúť to. Rýchlo. Zajte ma. Mrdí. Ja proste v tomto prvom diele tak strašne nenášam tých policajtov. Čiže sa to osi na prdeli. Proste v tej dvojke skýle je lepšie spravení, pretože v tej dvojke kurva, tak nenasierajú. Pozrite, čo robia tí šmejdi. Kokoti. Aj keď aj, ja mne s ním vzdrhnul, lebo toto auto ide rýchlo v tom slimáka. Takže, to ja neznášam takto auto. Uni! Ok, on má dobehnu. Mrdí! Ok, teraz to doberme z kopečka. Aho, ono. Druhý. Prdel, ne? Prdel! Áno, bež do piče! Proste ne! Bež do piče, kámo. No jasné, ešte ma spomal. Keď budem srať nejaký kokotný modrýmu. Ok, už to auto čutí, ty vole. Prdel. Tak smrta. Nakoč tam sedem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Urádi rozvoj pánkou. Unostroj, si nejdeš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného. Zkus to momentně. Hodně štěstí, kamaráde. Jas. Díky. Okay. Prosím vás, nechajte ma na pokoj. Ja si tu robím len svoju prácu mafiána, hej. Čo? Poď, barrel roll. Okej, okay. Tak, tohto tu. Dám to piče, poď. Okej, okay, už mám pátranie. Už sa tu dáva dole. Yes. Presne. Ja tu by mal mať. Čo chci ty? Jo, SAV model. Fajn. Tuto pred dvere dáme túto bednu. Použite. Otvorím si toto. Fajn. A pomlátim tieto páni buráky. Pána buráka.
pár bůráč. Chudák burák z Cars, ty vole, Pixar. Tu dostává. Hej, kámo. Víš to? Bum. Tlesky. Tlesky. O, je to. To ono, poriadne tu pomáč. Poriadne. Pojď na to. O, poriadne pokryl tu. Poriadne pokryl ty vole, ten strop na to máte. O, poriadne, tu mu vole. Poriadne, dobre. Poškodzenie je už potřeba. Fajn. Teraz toto. Ježiš. Tak. Bum. Blesk. Blesk. To ono. Rádne. Tak, poriadne to pomláti. Ja to trošku zo zadu. Oh, to ono. Fajn, poškodenie je dostatočné. A tu to hodím pána Molotova. A ideme. Vrháme. Vrháme. Kápu chaluši. Vraciame sa späť do Falieriu baru. Tak. Fajn. Tam sú pláni policajti. Môžem teraz vrátať. Môžem to aj o mne nejdu. Tak, to skvelé. Opýtať o to. To. Fakt pardon, že fakt týba tu to dá prcám proste, ale hej, ja proste potrebujem vedieť párkrát sem tam, kde ho mám, ktorý sa stratil a týba je tak, tak týba by mala 20 minút, ale mala by tak 3 čtvrte hodinu, čiže by to bolo na jeden pár. Takže, hej, v podstate, hej, fakt pardon, a týba, čo som dal úplne sem mohli, tam, ja neviem, ako to teda zadevám. OK. Ja dneska peťku kopil, že pán kvôli pán kvôli, takže jo, inak Pavlí by mal, za nám vysť s tým trhnutým autom, ktoré fakt neznášam. Čo nikdy v živote nedám kvôli v auto. Nikdy v živote už s ním nepôjdem nikam na žiadnu kapitu, ja sa mi skúpiť. To je to. To je to auto. Dobre. Neviem, či som to spomínal v prvom diele, ale Lucasové Bertonové mysle, jo, inak. A film možno asi každý, ale keď je niečo ešte spoiler, ale Lucasové Bertonové misie budem sa popúšať plný starokáte. Až na tie finálne, pretože tie finálne sú fakt náhodne dlho a fakt. Ale Bože! Tut! OK. Tut! Zaparkujem z Salieriho baru. A tu si musím ísť predkom, takže... Hej, takže pôjdem predkom. A tu zaparkujem toto auto. Bum. Ralfe. Zaber mi ho, ako keby bolo moje. A ja idem predkom teda. Teda pre istotu, keby musím ísť. Teraz fakt neviem, že či predkom alebo zadkom môžem ísť aj. Ale pôjdem predkom. OK. Bolo to pár. Kapitola dokončená. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bůráků. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morilo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší, v tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel jsi křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. OK, přidáno. To gráže by přidáno do auto. Bolt Ace Fordor zelená a Falconer modrá, OK. Bežná rutina. Moja obľúbená kapitula, ty pičo. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem.
Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Jo. My se spolu napijeme, co říkáš, Franku? No, co na to pově, ty vole. Zatvorím vám to, kdybyže, ty vole, chcete robit bukejk, ty vole, ale já si jdem pro zbraně. Jdem na to pro zbraně. Potom půjdem za Ralfíkom. Jo, to pro zbraně radši. Tak. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, okay, tak tyhle, dneska jistě nepoužiju. Za kolotík. Tyhle, za kolotík, tyhle. Za SAVčko. Tyhle. Čím si to skryjem? Ty pičo, jo, dobré. Fajn. Už jsem to zjistil. Dobré, Ralfe, čo máš nové? Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralfe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. OK. Ale Ralfe, pohni. Ralfe. Ty smrde. Hej. Není to žádný zázrak, ale jo, má dobrý, to žádný zázrak. To stačí. To je skvělé. Dostaneš snadno. Ale děkuji, Ralfe. Stačí si tady tu věcičku a tady daj strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Tak to jsem potřeboval vědět, naučí se ukrást bod B. Naučí se ukrást bolta, ty vole. Ok, nastupujte. Nejdi. Nastupovat. Jo. Přesně. Pauli, sadni si vrdo mňa. Kapri mňa. Vrdo mňa. Ty si můžeš sadnout pro mě, ne? Tak ty vole. Kdyby si sadl na motor do piči. A prostě já na kapotu prostě, no. Ok. Běžná rutina. OK. Nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. Já jsem tak tu. Dobře, to je lepší. Ty čo, dobrý, že... Jo, já jsem sama, to je si vole. Tak, tady auto. Fajný. Je to auto. Fajný. A ještě taková. Právě. Pojď zajít. Pomal. Že mi to pak nechce úplně odnova. Pomal. Nič, muzikant. Okej. Já mi pozřetím. Hej, pomal. Jak se jdem obmedovat? Nevím, brda ti jo. A bez pomalovat. Okej, to je. Tuto ostru zeptáčku. A jsme tu.
Ale jsme tu. Zastav! Tady, to jo. Zastav, okej. Okay. Stojím. Slapáku, úplně si tebe to tvář. Okej. Okay. Co to trvá? Pohni, kámo. Tuhle. Vidíte, že? Další policajti. Další zmrdu. Tuhle červenou zrovna spadal. Zajímavý. Zajímavý vlastně. Co je to mají červenou? Tak. Tady se pojďte, kam se. Hej Pavlí, mohl bys si prosím tě? Už jíst? Děkujem. A teď do Hobokenu, do baru Pompeje. Píče, čo to robí? OK. Tak. Teraz tak dál to. Vem. Zmrde. To je prostě klasika, tyho. Tam policajt, pešačík. Je pešačík narobí ty vole. Ty vole, velké zlo. To už vím. To už tak říkám, povím rovno. Fajn. OK, to myslím, že v pohodě. Je, tak daj. Ufám, že nebudu žádný pojít, takže budu na to. Ještě by se nás pomalí, jasně. Trošičku. Na trošičku. Jo, trošičku pomalím teraz. Se blížíme k té zkratce. Fajn. Budu to asi neprkotný. Bum. Čo ty to neškolnajú? Takže tu som už taxikom, tak tu už vykrikujú. Ty vole, že si tu rozbili mal skoro zuby. Proste hej. To je proste mafia. Oni. OK. Už tu. To je ich kumpej baru. Tuto urobíme ptáčku. A hned to tady to má vytuším. Ne. Takže jsme dobré. Takže mám pan Barisko. A ok. No zatím 18 minut a už jsem skoro... Tyhle už mám skoro dvě kapitoly dole, hej. No. To je docela rýchlo. Můžu zase tři kapitoly, co se takhle, pravda. Tak já myslím, že tuto kapitolu dokončím a tento díl, protože hej, nemá smysl urobit tři kapitoly za díl. A teď se pojedeme na venkov, jedeme do Clarkova motelu za město. Tyhle, to by to určitě trošku trvalo. Tak to je tady auto. Jo, tam jdeme pod tou za městom. Oh shit, no neprváca. OK, jdeme na vidět. A je to hned, vole. Jo, ty vole, teď jsem se rád reálně na vidět. OK, nevím, že vidět je dobrý. Vidět je v pohodě. Ale hej, prostě. To tak no. OK. A to dělají. Oni! Jo. Vole. Ano. Fajn. Stále rovno. Letisko, pohoda. Kdo je letisko? Kdo je letisko? To ani teda není otvorené, protože to já v Omer. Omer. Odpůjčoči! Já až Omer tě otvoria, takže což. Omer ta docela dobrý, je dobrá kapitola, ale... Docela dobrá kapitola, ale... Hej, já umím, že musím. Mám tu o mnoho obľúbenejší kapitoly. Tak si to, preto som povedal, že táto kapitola je úplná, pretože tiež toho kapitolu možno musím.
Není špatná. Ale ne. Třeba ten týpek se bych si četl za klinača. Ten tam si tyhle nerušit, aby tyhle neviděl. Když jim to spíště za klinača, to krátky, tak si to dropujem v jazyku. OK, stále rovno, stále rovno, stále rovno, stále rovno. Už mi tam mali být, ty vole, že když to jdeme daleko, jak si měl. Je zase. Jeho, to nebudeme rušit. OK, už nebudu. Jo, jo, jsme tu. Pobočíme k tomu tyhle. A jsme tu. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Jasné. Tak my jdeme na to. Hej, to je dvě noc, když ti ukážu, sem tam budem kecat, hej. Budeme už robiť dvojku, keď budem už natáčať dvojku, tak tých ukážok nebudem kecať, lebo ako mafiu jednotku kurňa to nepozná. To nepozná mafiu jednotku, opravdu. To budem nechávať, ale nebudem do toho moc kecať, ale sem tam do toho kecím určite, pretože... Hej, není to až také, hej, ten príbeh je dobrý, ale není to až také... Není to až také drastické, ako keby, že kecám tyhle do práce nejaké hry, ktorý nepoznám, pretože... Proste tak, no. Okay. To si dáme cigáretko. Taký tam zakazujem no smoke. No smoke. No smoke, jo. No big smoke. Zatraceně. Tome, já... Kurva, já viem, kúpil si to. Čo si kúpil? To bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši! Maj sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud! Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvíz, kápeš? To počká. Nejdřív sám. Já vím. Us, jdeme pro něho. Do hajzlu s běžnou rutinou. Běžnou rutinou. Takže nakonec za zbraň bude dobrá. Vy to mi vrál si, že ho nebudeš potřebovat možno, ale... Asi se zbraň. Jsem retard, jsem to prebil. Tak ok, mám o 6 nábojů méně, protože jsem retard, to mám jinak a když jsem mal plnou zásobník. Tak fajn, teď chcípneš. Ok, tuto by mám být na vecku jeden. Bom, bom. Ok, zobereme Colta, ten je lepší. Colťák je lepší určitě. Tam máš. Čo? Ok, prebiť to. Thompson! Oh. To je ono. Tomáša tu máme. Oh. Čo je tuto? Nič. Čo je tuto? Oh. To je niečo. Máme 100% života cudze. Ale tu by mala byť lekarnička, jo jo. Tu by náhodou. Pre to tu. Oh, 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 oh. Tak teraz sa to lekáriš tu hodiť. No ty vole, 47 HPčok. 77, ok, úplne odám to 30, to je dlho. Tuto už... Opatrne. Opatrne. Kde je ten zmrt? Tam. Okay. Dobre. Tam je jeden a je to tým pultom by mal být. Fajn. Má Tomáša. Fajn, vyberme Tomáša. A je další 50 nabou. Fajn, dobré. To je malý. Tak, sám, čau sami. Sávi sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy.
Ty máš přece tuhej kořínek. Oh shit, Ipek zase ožil. Jsem už prdel. A dopeď. Jo, Ipek to je Ipek jak zombie, ty vole, ten ožije prostě. A když ho prostě tu zombiem roztrám o tu... Jau. Pítni. Okej, same. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Barhante, nebo to do tebe našiju! No tak, opovaž se něco na mě zkoušet, mě nebojebeš! Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž, nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Já jsem lažený. Ne, má naše prachy, dostaň ho. Jasně, jdem. Pojď. Jde tuto. Tuto, prostě. Pičo, to zrobíš srandu. Tyhle poser má. Poser se. Tyhle. Tuto prostě, tyhle. Pauli leží. Pohoda. Pohoda. To prosím, hlavně mi to nehodí, že trhou. Prostě prdí. Okej, teraz bych tu mal být loading. Jo, jo. Loading. Nice. I like it loading. Jo. To. Oh, budu muset zabít. Jdi. Pomůžeme. O, oh, nepodali se mi točit na prvý pokus. Takže budeme se loadovat. Často. Podarilo se mi to na prvý pokus. Já mám paní, když ho ještě teda zabijem. To bude super. Fajn, je to tam. Jestli tohle byla jenom běžná rutina. Chceme to zabít, yes. Yes, ještě necháme intermezzo. Yes, je to tam prostě. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky, jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem.
Salieri a Morel ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morelovi takovou jednu historku. Okay. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard. Hoši. My... Nebude překážet cestě! Ten policajt, jak se tam pozorá, tak se prostě krutá. Tyhle, ten policajt, jak se tam pozorá. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morelem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Oh shit, fair play, nie. To bude jedna kapitola na jeden díl, protože... Tato kapitola je přece jen dost dlouhá, fair play. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde. To by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Dopovaž se, nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. Ty vole, chudák Tom, ty vole, že... Ale já. OK. No a to jsem dokončil. Uvidíme se u dalšího dělu. Dokončili jsme dvě kapitoly, bylo to party a běžná rutina, čo byly docela krátké kapitoly. Takže, hej, tady jsme to zvládli za solidných 34 minut. Čo je super, nemusel jsem to robit na nějakých 3/4 hodinku.
What? Já prostě musím to být na nějakou 3/4 hodinku. Je super. Takže, tak no, uvidíme se u dalšího dělu. Adios amigos.